Tohle video je pro tebe, pokud si tenhle rok chtěla začít podnikat a slibovala si, že už to konečně půjde, že už to konečně dokážeš, ale nebohla si se z místa a nebo jenom o kousek. A teď cítíš výčitky svědomí, selhání, studu. Máš pocit, že jsi k ničemu. A natáčím to video, protože to dobře znám. Protože jsem na tom místě, kde jsi byla. A snažila jsem se přijít na to, proč se neposouvám. Proč se ostatní posouvají a já ne. Proč jsou ženy, které ten strach překonávají a já ne. Já když jsem si představila, že mám opustit jistotu práce a zařídit si živnost a tím začít platit zálohy, když jsem ještě ani nevydělala korunu, tak mi bylo tak zlé, že jsem to nedokázala udělat. A já jsem to nechápala. Proč to někdo má? Proč já to mám takhle? A někdo jiný to vůbec nemá. Dostane se do dluhů a prostě je úplně v pohodě, protože on ví, že se z těch dluhů vyseká. On ví, nebo ona ví, že prostě to má pod kontrolou, že se přece nezadluží, když to nepůjde, že se takže se zadluží jenom trošku, tak aby se mohla vrátit do práce a zvládne to, ale já jsem to neměla. Já jsem se absolutně zasekla, zamrzla, i když jsem věděla, že to nemusí dopadnout zle, tak jsem prostě totálně stuhla a nevěděla jsem, proč to někdo má jinak a proč já to mám takhle. A tak jsem to zkoumala. Zkoumala jsem to a mluví o tom třeba krásně Gábor Mate nebo Bruce Lipton. A zjistila jsem, že to je obyčejné, v uvozovkách, dětské trauma. My jsme se, když jsme nezažívali v dětství ten pocit bezpečí, když jsme byli trestáni za to, že jsme sami sebou, když jsme byli trestané za to, že jsme jaké jsme, že jsme moc hlučné, že jsme moc divoké, že jsme moc. Když jsme byli trestané za to, co děláme, protože jsme chtěli něco prozkoumat, něco namalovat a místo toho přišel výsměch z toho, co děláme, nebo trest, protože prostě zrovna se to mamince nelíbilo, protože náš výzkum zrovna znamenalo zapatladlít celou kuchyň, to je úplně jedno. A teď to trošku zlehčuju, protože vím, že mnoho z vás to má daleko vážnější traumata. Ale ono to je jedno, protože někomu stačí jedno větší trauma a ovlivní ho to na celý život a někdo tam má opravdu ošklivé dětství. A ty se soustředí jenom sama na sebe. Co ty jsi měla? Je jedno, jak to mají ostatní. A nás tohle ovlivní, protože my, když tam nemáme ten pocit bezpečí v té rodině, tak se přepneme už jako děti do modu přežití. Začneme si vytvářet takové mimikry, aby jsme byli přijímané, aby jsme získávali lásku. A když je to moc hluboko, tak my to pak nepřepneme zpátky. A nemají to všichni, ale část žen se s tím potýká. Že prostě i když jsou dospělé, tak pořád žijou tady v tomhle režimu přežití a to tělo to má v sobě tak zafixované, že nás nechce pustit do toho nebezpečí, které pro něj představuje cokoliv mimo to, co zná. To znamená v tomhle případě prostě lehké ohrožení, znamená stres, zamrznutí. Okamžitě se sepíná, plazí mozek. Ústrň, bojuj, uteč. Pro mě je to ústrň, zamrznou. Prostě jakmile se dostávám do nějakého tlaku, pocitu nebezpečí, zamrzám. A když jsem takhle to zkoumala, přišla jsem na to, že i když mám prostě koučky a v hodně kurzech prostě říkají, prostě to je strach, strach mají všichni, strach se dá překonat, pojď. Já jsem ho dokázala občas překonat na sílu. Ale já jsem byla z toho potom tak strašně vyčerpaná, že to bylo 1 krok dopředu a 10 zpátky. Já jsem byla na dlouho úplně vypnutá, než jsem dokázala znova načerpat tu sílu. A to bylo v podnikání strašně neefektivní. Takže já jsem furt si otvírala živnost, zavírala živnost, otvírala živnost, zavírala živnost. Jo? A nevěděla jsem, co se děje. Až když jsem zjistila, že i když to mám v hlavě jako pěkně už nastavené, tak to tělo si bohužel ty traumata pamatuje daleko líp. A v hlavě to můžu mít jak chci, pokud to v těle nemám vyčištěné, tak to prostě zareaguje dřív než ta hlava.
Ale díky Bohu dá se to změnit. Dá se to změnit a stačí si to jenom nacítit. Ono takhle. Záleží samozřejmě, jak velké to trauma máš. Záleží, jak moc divoké bylo tvoje dětství. Ale první krok, první úleva je jenom v tom uvědomění. Jenom to, že když si nacítíš to, co ti dělá problém, to, čeho se bojíš. Pro mě to bylo hodně věcí. I být vidět, bála jsem se hejtu, bála jsem se kritiky, bála jsem se toho, že se strapním, že prostě budu za blbou. Ale každý máme něco. Jo? Takže ty si naciť to, čeho se bojíš nejvíc, co je ten tvůj největší strach a jenom si prožívej to tělo a uvolni ho. Jenom si procít, kde to máš v hrdle, v hrudníku, v žaludku. Tady to často bývá trapézy, krk stažený, obraný postoj. Stažené čelisti, často my máme úplně tuhé čelisti. A jenom si dovol se uvolnit. Jestli ti to půjde, tak si i naciť bezpečí. Že jsi v bezpečí a dovol si s výdechem se úplně uvolnit a nechat ten strach odejít. A takhle ti to pomůže vždycky, když budeš mít strach. A samozřejmě, pokud máš těch traumat víc a nechci se s tím brát sama, můžeš se mi klidně ozvat. Můžeme to projít spolu. Budu ráda. Ale i když půjdeš jenom touhle bezpečnou cestou pozorování sama sebe, je to v pořádku. Protože já vím, jaké to je, když si člověk nevěří. A chce to svůj čas. Buď k sobě laskavá a měj se ráda.